Dobrý podvečer. Doufám, že jsem nezapomněl úplně, co jsem chtěl povídat teďka během té dlouhé chvíle. To, co tady běží, to nemá nic společného s tím, o čem budu povídat, to je jenom pozadí, které trochu vlastně souvisí možná s tím tématem, které nemám pro sebe ani úplně pojmenované, respektive v tom názvu je něco jako to slepé místo nebo slepá skvrna, což možná odpovídá asi nejvíc teďka jakoby tomu stavu, v kterým se vlastně jakoby nacházím. Já to mám pojaté trošku jako nějaký jakoby příběh. Příběh vlastně o nějakém tady jakoby hledání vztahu k teorii nebo využívání teorie nebo hledání vlastně způsobů, jak s teorií nakládat ve své práci. A zrovna jakoby tady v tomhle tom vztahu se v současnosti nacházím v takovém neúplně jako nejšťastnějším období. Kdybych řekl, že jsem trochu jako propadl skepsy na téma vlastně jako jak a proč psát o umění a pro koho. Takový jako symptom toho je, že jsem už 6 měsíců ve stavu jako permanentního odkládání textu pro Sylvii Šeborovou na Artalk, která mi zřídila rubriku a já ji odmítám jako vyplňovat jako dalšími texty. Protože mi to zkrátka nejde. Ale tím, že se vrátím jakoby do minulosti, tak možná se to trochu jakoby zachrání. Já jsem si říkal, že budu, nebo to tam ještě nechám chvilku běžet, ono teďka stejně žádný obrázky úplně k tomu na začátku nemám, že se nějak jakoby dotknu vlastně způsobu, jak jsem se k zabýváním se umění dostal. Já jsem vlastně studoval pedagogickou fakultu, český jazyk a literaturu a výtvarnou výchovu. A ve škole jsme se zabývali vlastně vším jakoby možným, ale současným uměním jakoby až tak moc ne. A tam asi jako nejdůležitější postava pro mě byl Pavel Doskočil, což není žádný teoretik nebo historik umění, ale to sochař a performer, a trochu divadelník amatérský, který studoval v ateliéru Nepraše a Knížáka a který tam vlastně pro nás fungoval jako takový jako iniciátor. Někdo nám trochu jako otevíral vlastně oči, co se týká výtvarného umění. Já ještě navíc jako mám takový ten syndrom toho, jako že kluka jako z maloměsta, že vlastně galerie jediná jakoby trochu jako větší, která byla poblíž, tak to byla galerie výtvarného umění v Hodoníně. A vlastně poprvé nějak jako víc jsem se jakoby dostal vlastně k tomu současnému umění až opravdu s příchodem na vysokou školu, ještě tam mi to chvilku trvalo, než jsem se jako rozkoukal. A na konci vlastně toho studia jsem napsal takovou jako srandovní diplomovou práci o Kýči a s tou jsem se pak přihlásil na doktorské studium do Brna, zase na výtvarnou výchovu, jako něco jako teorie výtvarné výchovy. A tam byl můj školitel Radek Horáček, který v té době byl taky ředitel domu umění města Brna. A vlastně v návaznosti na to jsem začal nějak jako pravidelnic psát texty do ateliéru. A to bylo vlastně jako nějaký první jako serióznější pokusy vlastně formulovat nějaké jako své představy nebo názory, ale pořád jsem zůstával vlastně víc v pozici jako diváka, který vlastně mluví k dalším divákům, že jsem jako ani nemohl, ani jsem to tak necítil jako vycházet vlastně z pozice někoho, kdo ví, jako Bůh ví, jak moc víc než jako ty ostatní. Myslím, že v té době jsem nějak jako celkem přirozeně jako cítil tu potřebu jako vysvětlovat jako by těm ostatním, jako co vlastně sám se nějak pro sebe jako objevuju a vlastně to psaní umění pro mě jako fungovalo a když to jde dobře, tak vlastně pořád ještě funguje jako způsob, jak těm věcem nějak trošku víc jakoby porozumět, protože ty divácké jako zkušenosti z galerie, to asi všichni znají, tak jsou většinou takové trošku jako povrchní, člověk tu výstavu jako nějak jako proběhne, víceméně to ve vás jako něco zanechá, ale pokud nemáte nějaký jako silný důvod se k tomu vrátit, tak ty jako dojmy zase většinou celkem jako rychle vyprchají a to psaní o umění je samozřejmě jako jeden ze způsobů, jak tu jakoby zkušenost jako diváckou nějakým způsobem jako ještě zkultivovat a to psaní se vlastně stává určitě jakoby nástroj porozumění. Já jako hodně zkrátím, jakoby, já jsem si to vlastně jako napsal takový jako srandovní text, který vůbec nebudu číst, jako to mě ani jako nenapadlo, že bych to jakoby dělal a jehož naprosto jako zásadní část jsem jako řekl jakoby teďka, která tam má asi jako 4 stránky a dostanu se jakoby až k nějakým jako konkrétním jako věcem, které ze mě potom jakoby vypadly a mají nějakou jako hmatatelnější podobu. Já jsem se jakoby tak jako pracovně nazval nějaké jakoby ty části toho jako postupného směřování k tomu, čím se zabývám. To první mám pracovně nazvané budování základu a s tím souvisí
A ještě tady tyhle ty fotografie, jsou to jako strašně neostré, protože mám špatný foťák. Fotky mojí knihovničky, jenom jako fragmenty teda. A v těch fragmentech jdou vidět jako takové jako různé vrstvy. Tohle je ještě ta z větší části, ta vrstva té pedagogické fakulty a toho studia ještě vlastně jako doktorského. Tady někde jsou nějaké jako sborníky, knížky od Jana Slavíka, Herbert Reed samozřejmě, klasika, kterou museli všichni přečíst a tak podobně. A od toho potom jakoby jde ta cesta k nějakému trochu jako rozšiřování, jako hodně důležitá asi byla sociologie, filozofie, tam někde vidět jako Zygmunt Bauman a určitě byl důležitý jako Umberto Eco a takové jako nějaké vstupy do jako semiotického uvažování, uvažování vlastně o uměleckém díle jako o nějakém jako znaku, tím nás samozřejmě taky jako infikovali na těch jako studiích jako literatury a tam taky jakoby vznikla nějak ta základní představa nebo to, čeho se vlastně jako pořád asi jakoby držím, protože to má jako nějak jako hluboký smysl, že to umělecké dílo je v něčem jako paradoxní, pokud o něm uvažujeme jako o znaku, že zároveň jakoby se mu toho významu jako nedostává, protože máme pořád potřebu jako ho vysvětlovat a lidi jako mají jako instinktivně potřebu těm věcem nerozumět a taková ta otázka, jako co to znamená, proč to jako je, co to je, tak je vlastně taková ta jako obligátní a vstupní jako otázka, kterou si lidi před tím umění jako většinou kladou. A zároveň má toho významu jakoby až příliš, jako, že ta jedna věc může být vykládaná jakoby znova a znova různými způsoby, takže ten paradox jako toho nedostatku a nadbytku vlastně vytváří ten prostor toho jako teoretizování nebo toho uvažování vlastně o umění a řekněme jako nějakého kritického reflektování, protože si myslím, že většinu času, pokud bych měl jako definovat, čím se zabývám, tak to bude spíš kritika v takovém tom širším slova smyslu, který jak se to možná používá v tom anglosaském prostředí, než nějaká teorie jako hluboká, protože na tu se moc jako necítím. Tady tohle je vlastně část knihovny, která už je taková jakoby novější, která vlastně ukazuje možná jako trošku jako tematičtějc jakoby vybírané věci, které se stojí buď to vlastně k mým přednáškám, a nebo k výstavám, které jsem v poslední době dělal, a to do toho teda propadávají ještě nějaké takové jako věci jakoby starší. A tohle taky ještě teda ta část, která souvisí jako s vyučováním na vysoké škole. A tady tohle to nejde moc vidět, ale možná tam rozpoznáte, že to je jako řada, téměř úplná, teda mám pocit, sešitu pro umění, teorii a příbuzné zóny, který právě před nedávnem přišel o statut recenzovaného časopisu, což je takový jakoby zvláštní jako fenomén českého prostředí, že to byl jediný časopis, který se zaměřoval na kritickou a teoretickou reflexi a současné umění, který jako nabízel tu platformu, který vlastně teďka teda přišel o ten statut odborného časopisu. A tohle je teda takový jako zase to, co asi všichni jako nějak jakoby znáte z ty pracovní nepořádky, tak to nějaký poslední fragment. Tady vyčuhuje knížka Terryho Smise, který se zabývá něčím jako teorií kurátorství v poslední době, vlastně různý takový jakoby příruček. Jako pro kurátory vyšla řada s tím, jak se samozřejmě ve světě už za nějakých jako 30 let zhruba, co to existuje, 25, jako etablovala ta kurátorská studia. U nás samozřejmě ten obor se teprve rozvíjí. Asi víte, že máme teďka v současnosti kurátorská studia v Ústí nad Labem a v Praze na Vysoké škole umělecko-průmyslové. A nedostali jsme se teda ještě jakoby do toho stavu, kde by jako bylo nějak jako systematičtějc jako publikováno z toho českého prostředí jako v této oblasti, nebo že by vycházely třeba nějaké oborové časopisy, což jsou případy jako zatím teda jenom jakoby ty zahraniční. Já se ještě k těm věcem možná nějak jako oklikou vrátím, ale abych jako držel tu časovou linii, tak tohle je vlastně první nějaký takový jako větší jako výstup mé snahy jako o teorii. A to byla disertační práce, která se jmenovala Rámce interpretace. Masarykova univerzita v Brně má takovou jako šťastnou a nešťastnou tendenci všechny diplomové a disertační práce, které jsou tam obhájené, a vlastně zveřejňovat online. Já teda jako jsem spíš jakoby fanoušek, jednak samozřejmě je to něco, co výrazně redukuje možnosti jako plagiování, protože v momentě, kdy ty věci jako naťukáte do Google, tak velice snadno zjistíte, jestli už náhodou jako někdo nenapsal před váma nebo před vašima studentama, což je teda ten častější případ. A ta nešťastná věc je ta, že vlastně potom tam visí i ty věci, které už se jakoby zpětně trochu stydíte třeba, nebo byste třeba byli radši, kdyby byly někde jakoby založené, podobně jako třeba diplomové práce některých politiků, které se dneska nedají dohledat, jako a bylo by to vlastně fajn. A tahle jako práce mám pracovně nazvané jako pokus o vytvoření teorie všeho,
a se jako opravdu vlastně o něco takového pokoušela. Byla to ta, ten text, už jako ty první názvy kapitol, jako co je to interpretace a podobně. Já to sexuálně ukazuju tu a ten obsah, já jim ještě trošku jako takhle projedu a vlastně ukazuje na úplně jakoby absurdní jakoby záměr jako toho textu. A vlastně vytvořit něco jako teorie interpretace a, nebo popsat celý jako rozsah toho, co souvisí jako s interpretováním a výtvarného umění a srovnávat, řekněme, jako odborný diskurs, to znamená to, jakou roli vlastně ta interpretace sehrává v oblasti dějin umění, teorie umění, estetiky, možná sociologie a dalších oblastí, které se nějakým způsobem jako dotýkají nebo mají tendenci se k umění jakoby vyjadřovat. A potom vlastně interpretování nebo převádění tady tohoto odborného diskurzu vlastně do kontextu výtvarné výchovy. To znamená to, jak určité jakoby pojmy, jak určité celé jakoby školy nebo teoretické přístupy nějakým způsobem jakoby sedimentují vlastně do toho prostoru výuky výtvarné výchovy. Asi taková jakoby možná jako zpětně, i když já už jsem to teda dlouho neotevřel, ale možná jako nejživější v nějakém smyslu část by mohla být až tady někde jakoby ke konci, kde jsem se jako pokoušel vlastně analyzovat některé jako konkrétní učebnice a vlastně příručky, které měly k dispozici učitelé a jejich žáci a které vlastně sloužily, jako dejme tomu, takové ty modelové hodiny, na kterých se vlastně jakoby vykládaly obrazy a tam se daly hledat docela zajímavé souvislosti mezi třeba dobovou teorii, nějakým jakoby dobovým zájmem strukturalismu v 60. letech a tím, jak třeba v té době psali, já nevím, jakoby Užděl a další o, vlastně o výtvarném umění. A zároveň to, co vlastně zpětně, jako s tím teda, když fakt pominu tu bláznivou encyklopedičnost, co asi bylo důležité, takže jsem vlastně v souvislosti s tím, jak jsem procházel různé zdroje, narazil na tady tohleto téma, VCAE, což je Visual Culture Art Education, vlastně tendence ve Spojených státech zhruba na začátku té první dekády minulého tisíciletí nějakým způsobem vlastně jako včlenit nebo vtělit do kontextu vlastně vyučování výtvarné výchovy ten populární dobový koncept vizuálních studií, který se v tom českém prostředí do určité míry taky vlastně prosadil během těch posledních 10 let. Jestli se nepletu, dokonce už jako došlo i k jako přejmenování některých oborů. V Olomouci se vlastně vizuální studie vyučují v názvu, některých oborů se to objevuje. Já jsem vlastně takovou jako podivnou shodou okolností jako vyučoval asi 3 roky úvod jako do studií vizuální kultury, aniž by se na to cítil jako jakýmkoliv odborníkem. A to taky vlastně souvisí s tím, a co bylo jako naznačené v takové té stručné anotaci té přednášky, že vlastně jako se pořád ocitám jako v situaci, kde někde mluvím jako o něčem, o čem mám pocit, že vlastně toho moc jako nevím. Já jsem vlastně vyučoval na vysoké škole, jo, někde jako na gymnáziu, jako sociologii umění, filozofii umění, estetiku, vizuální kulturu, jako věci, které jsem nikdy ani jakoby omylem jako nestudoval. A v současné době teda jako vyučuju něco jako o současném umění, což je teda nejlepší, protože na to neexistuje žádný úplně jako jasný kánon a každý se vlastně víceméně může tak trochu jako dělat, co chce, takže to jako dělám. A v tom se cítím jako zatím tak jako nejpohodlnějíc a nejbezpečnějíc. A když se ještě vrátím k těm vizuálním studiím v českém prostředí, se ten pojem vlastně začal nějak jako výrazně objevovat někde kolem roku 2000, jako 7, v tom jsem byl vlastně docela jako up to date, jako akorát, že jsem teda na to přišel skrz tu výtvarnou výchovu, jinak jako samozřejmě takové ty logičtější jakoby cesty, tak to byly samozřejmě jako vizuální teorie, taková ta antologie, kterou dával dohromady Ladislav Kessner, který vlastně to české prostředí seznamoval s tím, co se někde označuje jako nové dějiny umění, anebo právě jako vizuální studia. A potom hodně oblast jako filmových studií, samozřejmě třeba Petra Hanáková v Cinepuru dělala tak jako heslo vizuální studia poměrně záhy, anebo novomediální studia. Tohle byl vlastně trošku jako jiný pohled nebo jiný způsob, jak se k tomu stejnému pojmu jako dostat, který vlastně asi trošku způsobil to, že jako jeden čas to vypadalo, že jsem jako ten jako nadějný teoretik výtvarné výchovy, který jako pozvedne jako tu českou teorii. A nějak jsem se stal jako místopředsedou české sekce INZEI, což je takový jako sdružení vlastně jako učitelů jako výtvarné výchovy a ta INZA je jako pozoruhodná v tom, že je to jakoby orgán, který v rámci tady tohoto oboru vlastně vytváří jako nějaké jako teoretické zázemí, pořádá vlastně konference, v poslední době teda ne až tak jako příliš často a ty konference jako generují pravidelně nějaké jako sborníky a slouží jako to místo, kde se opravdu vytváří vlastně ta teorie toho oboru.
A to bylo vlastně naposledy, co jsem měl nějaké jako pevné oborové zázemí. Jakože jsem vlastně jako měl tu oborovou příslušnost, jako tu výtvarnou výchovu a mohl jsem jako publikovat tady třeba jako v těchto jako sbornících. Vlastně od té doby už to tak úplně jakoby není, jak jsem říkal, ten třeba sešit, který nějakým způsobem jako vytváří tu platformu oborovou pro teorii současného umění, tak jako bohužel vlastně jako v současnosti byl dotlačený tak jakoby na hranici toho, ztratil vlastně ten statut odborného časopisu, takže vlastně všichni ty akademici, kteří tam publikovali, protože mohli dostat jako rivové body, to asi jako vám není úplně jako neznámé, tak ti vlastně o tuhletu možnost jako přišli. No, v době, kdy jsem jako dopsal tady tuhletu knížku i podle toho rozsahu stran, jako to dalo docela jakoby zabrat, tak to byla zhruba jakoby fáze, kdy jsem se jako začal víc jako konečně seznamovat s těmi samotnými umělci, jakoby s těmi, kdo to současné výtvarné umění jako dělají. Vlastně od toho roku 2004 jsem jako sice jako víc a víc nebo pravidelně nic jako psal o výtvarném umění, ale pořád z té pozice toho diváka, toho, kdo přijde do galerie, podívá se na tu výstavu a něco už viděl předtím, něco zná, tak nějakým způsobem to zartikuluje a napíše o tom. Ten přelom let 2006-2007 jako znamenalo tak jako výraznější jako seznamování se s tou scénou a jedna z těch knížeček, které jsem tady nechal kolovat, tak je katalog k výstavě Hlava. Já tady ukážu třeba jenom jako jeden jakoby pohled do té výstavy, která byla v Karlín Studios, asi zase prostor, který předpokládám všichni znáte. A vlastně v Praze jako jeden možná první vlastně prostor toho jako svého druhu, to znamená místo, kde se kombinoval jak výstavní prostor samotné jako Karlín Studios a tehdy ještě galerie Entrance, ateliéry a zázemí vlastně další institucí, dlouho tam sídlil Divus, sídlilo tam vlastně České centrum současného umění nebo to takzvané Hlaváčkovo, dlouho jako Hlaváčkovo centrum současného umění. A to vytvářelo vlastně takový jako docela jako živý prostor, kde se vlastně jako setkávaly ty jako živé aktuální tendence. Tu výstavu dával dohromady především Václav Magit jako ideově, ale vlastně s dalšími lidmi, nevím, jestli to stihnu jako rychle jmenovat všechny, ale kolo je to někde tady, Matěj Smetana, Pavel Sterec, Marek Meduna, Pavla Gajdošíková a možná jsem na někoho zapomněl, na Milana Saláka, jestli jsem ho nezmiňoval. To, co bylo důležité, ta výstava byla zaměřená na vlastně takovou jakoby vrstvu umělců, kteří už někdy kolem jako přelomu tisíciletí, někteří z nich, jako třeba Milan Celák, jako výrazně se zajímali o takový jakoby komunitní aspekt jako toho umění. Milan Celák vydával časopis Artur a začínal fungovat jako jeden z prvních v tom našem prostředí, v té mladé generaci takových těch jako umělců, kurátorů, kteří dávali dohromady výstavy vlastně z té jakoby své generace mimo ty stabilní jako výstavní platformy. A tahle výstava byla vlastně založená na tom, že akcentovala nějaký jakoby motiv jako biografismu, že se pracovalo s nějakou jako osobní historií těch umělců. Tohle jsou třeba deníky nebo tak jako deníkové záznamy Marka Meduny. A možná znáte blog Marka Meduny, který jako je vlastně jeden jako z nejvíc jako fascinujících jako blogů českých umělců, kde neustále jako přibývají vlastně kvanta obsahu. On má dost jako literární jako střevo. A já jsem tenkrát vlastně k tomu přišel až jakoby ex post. Byl jsem oslovený s tím, abych napsal vlastně text o té výstavě. A ten text jsem nakonec pojal tak, že to není, on to ani není klasický katalog, není to katalog, který by vlastně ukazoval tu výstavu, je to spíš jako pokračování toho výstavního projektu, kde se hraje nějaká jako hra mezi těmi umělci, kde každý z nich v té své části toho katalogu vlastně vytvořil prostor, v kterém nechal ty ostatní nějakým způsobem se jakoby zapojit. Takže tam výrazně vlastně akcentovaný nějaký participativní jako aspekt toho, že se ty ostatní zapojují do rámce, který někdo vytvoří. A já jsem nakonec taky ten text vlastně pojal tak, že je hodně jako biografický a vlastně v poznámkovém aparátu toho textu jsem se snažil jakoby rozpomínat na některá vlastně jakoby z prvních setkání s těmi konkrétními lidmi. Vlastně takové ty iniciační momenty, kde vás jako někdo s někým seznámí a postupně jako člověk získává takový ten pocit, že jako proniká do té scény. A takže jako v tom jsem nějakým způsobem jakoby šel vlastně vstříc jako té výstavě. A v téhleté době už jsem jako nepsal jenom do ateliéru, postupně vlastně jakoby těch jakoby možností začalo přibývat. Seznámil jsem se s Katarínou Uhlířovou,
která v té době pracovala pro galerii Futura, krátce potom dělala vlastně v redakci československého Flash Artu, a tím, jak se začala vlastně jako přirozeně jako rozšiřovat kontakt těch lidí, tak přibývalo, anebo okruh těch lidí, tak přibývaly i možnosti, takový ten jako klasický český jakoby model, že vlastně dostáváte ty nabídky od těch kamarádů dělat někde něco, nemusí to úplně ani přesně být vlastně to, čím se zabýváte, stačí, že jste k dispozici a umíte něco napsat a jste ochotný to udělat jakoby rychle a zadarmo, pokud možno. A to byl případ vlastně jakoby třeba textů pro časopis A2, a kde jsem tenkrát publikoval vlastně jakoby dvě recenze, tohle na výstavu Marka Meduny. A to byl třeba jako rychlý příběh, který skončil tím, že jsem nedostal zaplaceno ani za jeden ten text. A pamatuju si na takový jako nesmělý telefonát Petru Vaňousovi, který tam tenkrát měl na starost jako redakci a té sekce výtvarné umění, kdy jsem se ptal, jestli jakoby třeba aspoň něco málo za ten text jako nemohlo být. On říkal, že jako zrovna ten rok jako nedostali jako dotaci a že vlastně ta politika je taková, že se platí pouze příspěvky z oblasti literatury a myslím, že divadla a že ty ostatní jako ne, tak jsem tam přestal psát.